Hejdukova hudební hodinka. Pravidelné živé setkání novináře a fotografa Zdenka Hejduka s muzikanty regionu a jejich projekty. Každé pondělí od 18 hodin, jednou premiéra, po druhé repríza. Na Rádiu Patriot. Tak krásný tentokrát výjimečně úterý vám přejeme tady z Rádia Patriot, Hejduková hudební hodinka. Dnes je mým hostem Marek Hovorka, mluvčí fabriky TPCA. Dobrý večer všem posluchačům Rádia Patriot. A jakou úvodní skladbu jste slyšeli? Nesmrtelný hodinový hotel od valašsko-meziříčské kapely Mňága až Ďorb. A přesně takhle to nějak bude vypadat v sobotu, nebo spíš ze soboty na neděli v půl jedný ráno, kdy bude končit festival TPCA Beatfest. Jehož už je teď kolikátý ročník, Marku? Osmý ročník TPCA Beat Festivalu. Musím vždycky upozornit, že ten konec Beatfest musíme trošku protáhnout. No, takže festival. Aha, vidíš, já vždycky říkám fest, Beatfest, no. Tak víš co, my musíme být přesní. Jo, můžeš. No, já se rád nechám poučit, jasný, jasný. A i ten, to bych musel taky, i když jsem stál u začátku toho festivalu, tak bych to musel složitě počítat, tak to jsem rád, že jsi mi pomohl. Tak řekni něco o tom festivalu. Tak jak už jsme řekli, je to osmý ročník a jako vždy chceme především pomoct začínajícím kapelám z regionu. Takže hlavní myšlenkou je zasoutěžit si před diváky, vystoupit před opravdovým publikem, před tisíce lidí, kteří přijdou a zasoutěžit si o natočení vlastního alba, protože vítězné kapele, o které tentokrát rozhodnou diváci, tomu se možná ještě dostaneme později, věnujeme 50 000 korun na natočení jeho vlastního profesionálního alba.
Přesně tak. Já si myslím, když jsme sem teď jeli, tak jsme si říkali, že omezíme to povídání, samozřejmě základní informace o festivalu posluchači dostanou, ale že bychom chtěli hlavně představit ty kapely, které budou soutěžit, aby jsme si ne o nich zas až tolik povídali, ale pustili nějakou jejich písničku. Takže třeba ta... Ještě, zástupci kapel, to asi taky víš, si vylosovali pořadí. No, přesně tak, to znamená, že line-up, jak víťáci znají, odstartuje první soutěžní kapela, která je Zdenku... Inosculation. A ta není na vlnách Rádia Patriot žádným nováčkem, protože přesně jak tady dneska sedíš ty, tak tady seděli zástupci tyhle ty kapely, takže ty budou mít tu nevděčnou roli festival zahájit, i když zažil jsem, myslím, dokonce 100% jedou, to bylo v případě Roxoru, ale možná, že se dostalo i víckrát, že kapela, která celý festival zahajovala, tak nakonec fanoušku zvítězila. Takže si je pustíme. facebook.com/radiopatriot Přidejte se. Jen odraz stromu v kaluži, si odraz svého nitra, který netuší, jen ovce položí svůj život za všechny lži. Vidí, ale neslyší, nebo jen dělá, že necítí. Doufám, že ochutná to všechno, co se mi říká. Jak lehce zpíváš stavem, to já vím. A bolí, když odcházím. Těžko tě někdo zvedá, tělo tvý. A ty jen doufáš, že odpovím. Alternativního roku kapely, která je tady odsaď nedaleko z Poděbrad, takže toho do Kolína nebudou mít vůbec daleko. Ty jsi, Marku, zmínil v úvodu, že jsi řekl tak si takovou větu, že letos jenom
divácká soutěž, tak já vím, že byla vždycky ještě poroty, tak to letos odpadlo tenhle. Tak dneska, pardon, letos chceme, aby o vítězi rozhodli skutečně diváci. Novinkou bude i to, že se tak uskuteční formou SMS hlasování. A slibujeme si od toho, že právě hlas toho diváka, hlas toho, kdo na tu muziku chodí, by měl rozhodnout o tom, která kapela je nejlepší. Takže poprvé vlastně se bude soutěžit jenom v rámci jako diváku, porota odpadá tentokrát. Přesně tak. Takže uvidíme, jaký bude hlas lidu. Ty si to zmínil, že teda SMS-kama, vy to zatím nechcete asi kor moc rozpitvávat, ale vím, že novinka je i to, že nebudou moc hlasovat jenom ty lidi, kteří budou přítomní přímo tam, ale i v tom bude nějaký fórek, že budou moc i fanoušci z jejich domovských měst a obcí se vyjádřit. Je to tak a ty pravidla se samozřejmě všichni dozví. Na druhou stranu samozřejmě máme všechno to, aby se nedala soutěž nějakým způsobem zneužít a někdo nějakým robotem nenaklikal spoustu hlasů pro svoji kapelu. Vím, že vždycky kolem toho hlasování bylo vždycky od začátku spoustu, nebo ne spoustu, ale vždycky se našel člověk, který to začal kritizovat, takže se snažíte vždycky rok od roku to vychytávat a dělat jako samozřejmě dál větší opatření, protože český fanoušek a vůbec český člověk je vynalézavý, ale myslím si, že vždycky to nepřekročilo žádnou únosnou mes, že to bylo opravdu regulérní a že ty kapely vyhrály proto, protože tam je ještě hezký to, že tam jsou jak u vstupu, tak na pódiu jsou ty obrovský LED obrazovky, kde naskakujou ty hlasy, takže vlastně tam ty soubce se načítají a je to dost pak jako motivující, že třeba už je tam přijde člověk jako fanoušek někoho a když vidí, že se bojuje třeba mezi dvouma kapelama, tak se přikloní na jednu nebo na druhou stranu. Dobrý, takže druhá kapela, která bude soutěžit a to od 12.40 už takhle těsně popolední, tak je Insignie, což jsou kluci z Cerhenic, tak já bych jim dal taky šanci a pustíme si Insignii. Co to urážka už neraní, den pod ní odtéká a životu vada, zranění zvytéká a maso odpadá. Jsou přece málo mocí, já byl to tak chtěl, když je kdo nemocí, Bůh na vás zapomněl. Černá čeká tě jáma, jsou přece málo mocí, já byl to tak chtěl, když někdo nemocí, Bůh na vás zapomněl, pohledy od lidí musíte snést, anděl tě nevidí, je to takže kapela Insignie, takový kluci, kteří se vždycky hlásí, takový sympatiáci zkušebnu mají v Cerhenicích, tak ty budou hrát někdy mezi 12.40 až 13, takže už takhle popolední.
My jsme se tady bavili, že pro tu kapela, jaká je jejich odměna? Tak my jsme nechtěli, aby všechno se točilo jenom kolem odměny za natočení alba. Já tam nevím, jestli jsme si to vůbec řekli, jako, že kolik dostanou peníze. Říkali jsme, že dostanou 50 000 za natočení vlastní alba, ale ty kapely, co z minulých ročníků hrály, se nám vrací a říkají nám, že pro ně těch 50 000 ani není ta hlavní motivace, jako to, že si poprvé zahrajou na profesionální nástroje před velkým publikem. To je věc, která se většině z nich vůbec nepoštěstila. Takže to je spíš pro ty mladý talentovaný kapely to vodítko nebo ta motivace, proč jít na TPC a být festival. Jasný. Oni si tam čuchnuli k takovým těm věcem, že jako jsou tam kontejnery nabicí, že jo, navíc ten aparát je kabátů, že jo, samozřejmě není tam ta scéna, která teď putovala po těch openerech, ale jak kabát je vlastní šnůru, ale vlastně ten velký aparát je část kabátího aparátu, takže i to prostě ten zvuk je perfektní, zvukař perfektní, takže to opravdu všechno funguje, to prostě velký festival, na který se takové kapely nedostanou. Já jsem se teď vrátil v neděli z Rock for People, kde byla kapela z Peček, byla jak v Hradci, tak teď v Plzni, můžou si dát do portfolia, hráli jsme na Rock for People, ovšem ve obou dvou případech hráli prostě v takovým hangáru na malý scéně, sice taky tam byl profesionální zvukař, ale s tím je to fakt nesrovnatelný, no, s těma podmínkama, co dostanou ty kapely tady na tomhletom Beat festivalu. No. Přesně tak, protože tím, že vlastně se střídají hlavní hvězdy festivalu a soutěžní kapely, tak to vybavení a servis musí být pro všechny stejné. Jasný, takže jasný. Zvukař bude učit Mňágu až do hrob i soutěžní kapely. No, no. No to nebude točit tak pravda, protože Mňága si vozí svýho zvukaře, ale ne, dělám si vozej, oni prostě mají baču a ten to prostě zvučí, ať jsou na Rock for People a nebo v Kolíně, ale rozumím ti, z principu samozřejmě mám naprosto pravdu a takhle to bude. My se samozřejmě k těm, jak vy říkáte, VIP kaplám, k těm hlavním tahákům, který samozřejmě přitáhnou ty posluchače, samozřejmě dostaneme, ono, vy nepodceňujete reklamu, takže billboardy, všude jsou obří plakáty v takových těch prosklených vývěskách, inzeráty v tisku a tak dále, takže samozřejmě všichni vědí, kdo tam bude, ale to se třeba dozvíme v dalším vstupu, protože jak jsme už zmínili na začátku a domluvili jsme se spolu, tak my bychom chtěli hlavně projet ty kapely, které se budou ucházet, že je to takový představení těch soutěžních kapel, což vlastně je taky pro ně dobrý, že vlastně uslyšejí svoji nahrávku prostě na vlnách Rádia Patriot, i když to asi není úplně přesně na vlnách, ale na internetových vlnách Rádia Patriot. Takže další kapela, která bude hrát, už bude co díl, protože po těch dvou soutěžních budou hrát loňští vítězové Kryonik a po nich nastoupí kapela Nasty Rats, ta soutěžila letos, nebo soutěžila, zúčastnila se i v Kolíně Not na pomoc a mně se tam hrozně líbili, protože oni nepodceňují ani tu podjevou prezentaci a přijdou namalovaný a v kůži a je na to pěkný pohled, takže pojďme si dát. Yeah.
Takže jsme si vyslechli další soutěžní kapelu sobotního festivalu TPC a Beat Festival. Musím si dát pozor. V kolik začíná, pověz něco ještě takovýhle pro diváky, zásadní věci, vstupný a takové? Tak festival začíná ve 12 hodin, nebo právě v poledne, aby jsme byli trošku westernoví. A končí až o půlnoci, nebo mezi půlnocí a půl jednou ráno. A říkáme vstupné za lidovku, nechci, aby to znělo ke kolacině, ale chceme, aby se lidé hlavně bavili, to znamená, že vstupné bude pouhých 30 korun a hlavně celé vstupné a výtěžek z prodeje našich býťáckých triček, které teda doporučuju, půjde na bohulibé účely, dostane je pěvecký sbor Kolínského gymnázia. A Eliška Šeráková. Ale určitě ráda, oni vědějí, co s těma pězma udělají. Je jasný, a trička budou v ty zelený, jako jsou všechny ty plagáty a takový? No, to bych nechal jako překvapení. Já doufám. Přece nemůžu prosadit úplně všechno. Tak jo, tak já se tady do svých papírů, jasný. Takže další soutěžní kapela, kterou bychom tady chtěli představit, tak to byl jediný kolínský zástupce, na který se teda sám těším, protože jsem je dlouho neslyšel, a ty se říkají Kriminál Roman. We'll be right back.
kolínský kriminál román se ptal, co děláš v neděli, tak třeba to pro ně bude v neděli po festivalu docela dobrá otázka. Jsou kolínští, tak uvidíme, jak a navíc vyhráli kolínskýho otíka, tak jak se jim podaří oslovit své fanoušky. Samozřejmě, my se tady bavíme o sobotním festivalu. Ani jsme možná neřekli, kde bude teda, takže kde bude, ještě nám řekni. To je pravda, neřekli jsme to nejdůležitější, protože si všichni myslíme, že to všichni vědí, ale bude samozřejmě na Kmochově ostrově v Kolíně. Přesně tak. A my tady pouštíme teda hlavně ty soutěžní kapely, o kterých si hlavně samozřejmě myslíme my, že to o nich je, aby jsme jim pomohli a tak dále. Ale samozřejmě fanoušci nepřijdou na neznámý kapely, takže vy tam máte vždycky, nebo festival TPC a Beat Festival tam má nějaké taháky, na které samozřejmě láká přízeň fanoušků. Tak kdo to bude letos? Tak samozřejmě nebude tomu jinak ani letos, to neprozradil nic nového. Hlavní hvězdou budou určitě Mňáka a Žďor, který vystoupí na závěr festivalu. Což už jsme prozradili. Což jsme de facto prozradili Hodinovým hotelem, na který já se upřímně těším a doufám, že ho uslyším. Ale nebude to jenom o nich, budou hrát Jaksi Taksi, přijede Kašpárek v rohlíku s Baby Punkem, to je moje oblíbená kapela, ne že bych se o ní nějak sám zasazoval, ale těším se na jejich vystoupení. A taky Dis s Vojtou Kotkem, s populárním hercem, kterým asi málo kdo ví, že zakládal rockovou kapelu a budou jedny z hlavních hvězd. Přiznám se, že ty ta neznám vůbec, když jsme losovali to pořadí a byli tam zástupci všech těch soutěžních kapel, tak někdo tam říkal, že je to prý nějaký revival a ten Vojta to jako zaštiťuje svým hlasem a samozřejmě vyzáží a tak dále, nicméně furt je to populární tvář, že jo? Takže asi to bude lákadlo pro diváky a určitě to bude zajímavý vystoupení do ty mozaiky, která nás čeká. Kašpar je v rohlíku určitě, ten je už někdy v odpoledních hodinách, ten je někdy okolo 16. hodiny a ten samozřejmě bude nejenom asi pro děti, ne? Nebo... No, Kašparek v rohlíku pro mě, i když jsem ho viděl vystupovat i v dětských pořadech ve studiu Kamarád, nevím, kde jsem se díval na studiu Kamarád, ale viděl jsem ho tam, tak ale je to muzika, která podle mě chytne klasického rockera. Jasný, no, protože to je, tam je ta geniální myšlenka, že oni česky otextovali některé hity, jako třeba od kapely Remons a podobně, že jo, takže si tam přijdou na ty pankáči, kteří to znají v originálech a můžou si zpívat třeba Čurej sem a Čurej tam, že jo. Přesně tak. Tak jo, toho my jsme měli kriminál román, takže teď si dáme z chutí kapelu, která je, pokud se nemýlím, odsud taky, z nedaleka. Říká si Nový Hrábě, já jsem o ně usiloval už dlouho na tento festival a jsem rád, že se mi podařilo je tentokrát získat a těším se, protože bude zase jiná žánrová krabička do ty mozaiky. Rádio Patriot. Hey, pane hospodáři,
pohledem země, rostlo nám to chvíbami, co vyšší než my sami. Budeš by tu něco kvetlo, když nám dali všechno světlo. Takže takhle nějak to bude vypadat okolo 5. nebo 17. hodiny 11. července na Kmochově ostrově v Kolíně. Pokud nás náhodou posloucháte po tomto datu, tak je to repríza a prosím vás na Kmochův Kolín nechoďte, to už bude po festivalu. Ale teď jsme v úterý, v předvečer festivalu. Já mám u mikrofonu Marka Hovorku, mluvčího továrny nebo fabriky, jak já to si přijám blbě. Automobilky. Automobilky, no. Automobilky TPCA, která vlastně vymyslela, financuje a vůbec se stará o festival, do kterého dala i svůj název TPCA Beat Festival. Marku, my se tady bavíme o muzice ovšem, ale to odpoledne, nebo vlastně to bude skoro celý den od pravého poledne, není jenom o muzice. Co ještě všechno tam fanoušek, který zavítá na Kmochův ostrov, co tam bude čekat? Přesně tak. Tím, že ten festival trvá od 12 až do půlnoci, tak nejen muzikou živ je člověk. Samozřejmě od občerstvení, který správným rokovým festivalu nemůže chybět. Je tady doprovodný program pro dospělé, ale i pro děti. To znamená, že děti naleznou skákací hrad, speciální airbrush, to znamená, že si můžou na sebe nechat nastříkat rockové motivy až po kadeřnický salon, kdy se můžou nechat upravit do punkového, rockového stylu od profesionálních kadeřníků. Myslím si, že bude tam pro každého dost. A dospělí se můžou pokochat třeba i pohledem na naše nové modely. Ještě jsem ček, teď jsem byl tam napnutý. modely samozřejmě myslím o čtyřech kolech. Jasný, i když by si čekal nějaké jiné, to bohužel tím nemůžu sloužit. Jasný. No já vím, že tam byly takový i skákadla, že byly jako ty děti upnutý někde, jako ty trampolíny takový tam v minulých letech a tak, jakože vy to nikdy nepodceňujete, tyhle ty věci okolo. Přesně tak a možná by se měli říct, že pokud rodiče váhají za tam dítě pustit či nikoliv, stačí se podívat na webové stránky www.tpcabeatfestival.cz a můžou sami posoudit, ale myslím si, že tam je spektrum od 9 do 99 let. Navíc si myslím, že i lidi, kteří chodí na ten Kmochův ostrov dost často, a i na jiný festivaly, nebo co se tam, nebo kulturní akce, který sám konají, tak budou docela příjemně překvapení, protože tam teď úspěšně proběhla i revitalizace, viděl jsem to jenom z dálky, ale přibyly pěšinky, přibyly cestičky, vysypaný štěrkem a tak dále, takže ten ostrov taky trošku pozměnil svoji tvář, tak i
i to jenom stojí za to se tam podívat i na tuhle, nebo zažít tam i prostě na vlastní kůži, projít se po těch cestách a bednění, jsou tam kameny navezený a tak dále. Takže je to i to vlastně taková premiéra, si myslím, ta lávka byla uzavřená do nedávna, takže se projít i po nový lávce, jako, i takové věci skýtá vlastně to přijít na ten festival a zaplatit vlastně vstupní v ceně jednoho piva, si myslím, že za to, co se tam nabízí, je minimum. My jsme slíbili, že představíme ty kapely, takže se dostáváme někdy 20 minut po 17. hodině, kdy bude kapela The Lizards, taky se zúčastnila nut na pomoc. Je to partička z Velimy a taková zajímavost, vlastně to bude jediná zpěvačka, nepočítáme-li Bastilu, která loni zvítězila, letos tam bude v roli jakoby normálního vystupujícího, tak ze soutěžních kapel to bude jediná kapela, která tam bude mít zpěvačku, The Lizards. Nevnímám, každý tón se mi vysmívá, svět černobílý.
Takže ještěrky z Velimi takhle hrajou, nebo aspoň ve Velimi mají zkušebnu, nebo ve Velimi, že je jejich lídr Karel Walter, takže takhle to bude vypadat kolem 5:00. My tady máme na stole takový suvenýry, takže i rokové suvenýry se tam dají zakoupit na festivalu TPC a Beat Festival. Je to tak, už jsme mluvili o tričkách, jejich výtěžek bude gymnáziu nebo pěveckému sboru gymnázia a máme k dispozici i pro sběratele, kteří se účastní každého Beat Festivalu, několik triček i z minulých ročníků, takže kdo přijde včas, tak může doplnit svoji kolekci. Kolik bude stát tričko? Tak teď si mě zaskočil. Netuším. Já myslím, že taky, že to nebylo nikdy žádná velká cena. Ale jenom proto asi, že mám fixovaný svůj pohled na Vivi Kelímek, což je novinka letošního roku. Připravili jsme speciální býťácký kelímky v 1000-kusové sérii, které budou za 20 k dispozici. No a samozřejmě nemůže chybět býťácká placka. Já neznám festival, kde by se nedělala nějaká pořádná placka. Tady bude na výběr ze 4 různých motivů, tak pevně věřím, myslím, že ta je za 10 korun, takže si myslím, že za velmi malý peníz si může každý pořídit upomínku na tenhle krásný festival. Já věřím, že bude krásný, objednali jsme výborné počasí. Jo. Nebude takový hit. Nebude hit, norské servery meteorologické tvrdí, že nebude ani pršet, takže věříme, že by bylo že se to příjemné, vydaří. Příjemné středočeské klima. Přesně tak. Ty jsi zmínil placky, já placky miluju a já mám takový dojem, že jsem to i někde, že se to avizovalo, že, a to tam bylo loni, že jsi dokonce mohl udělat placku, jakou jsi chtěl, že jsi tam nějak vyfotil a dělal jsi to se svým portrétem nebo něco takového. Nebo je to taky? Nemyslím si, že to letos bude, některé věci ještě doladíme a některé samozřejmě necháváme jako překvapení, jasný, nemůžeme jasný, všechno vyzradit. Jasný. Nicméně 4 motivy různé na letošního festivalu už jsou na placky připravené. Tak, nám už zbývají poslední dvě soutěžní kapely a možná si pustíme i nějakou tu VIP nebo toho taháka, takže teď si pustíme kapelu, která se říká Flat Frey a je taky z Poděbrad a hraje skáčko, takže si myslím, že kolem ty 7:30 by to tam mohla pěkně rozparádit, roztancovat, to už i když bude příjemné klima, tak to sluníčko zajde tak jako tak a myslím si, že by se mohlo na tuhle kapelu pěkně skákat. Je léto, slunce na zem svítí a já tím létem chodím bos. Na louce, v které svítí kvítí, se tiše pase stádo kos. Když je horko přes poledne, strom zve mě, abych pod ním spal. Pak moje nohy neposedne, odnesou mne o kus dál. Jelikož mám srdce vřelé, trhal jsem ti pampelišky a meditoval o tvém těle, když jsem dupl z velké výšky. Do prdele na vosu! Takže Poděbradští, já jsem ji nějak zkomolil předtím, Flat Fly, teď jsem to řekl dobře, takže skáčko, já myslím, že to všechno platí, takhle se bude skákat, tančit někdy před 7:30 na Kolínském Mochově ostrově. Loňští vítězové také vystoupí, kromě těch kapel, které jsme už zmínili, těch taháků. Přesně tak, loňští vítězové Bastila, Kryonik proloží vystoupení jednotlivých soutěžních kapel, takže diváci, kteří si určitě pamatují z Loňska, si můžou zase oživit tu jejich kvalitní muziku, díky které vyhráli
TPCA Beat Festival. Jasný, jasný. Bastila tenkrát vyhrála u publika, v sobotním Koňským deníku s ní vyšel rozhovor, taky říkali, že, jak ty už si zmínil, že nejenom ty peníze pro ně byly podstatný, ale že jako si to opravdu užili, ale i tam přiznává ta zpěvačka, že měli nějakou krizi, že se i málem rozpadali a tak dále, personální změny, nicméně uhráli to a já jsem je viděl, zažil jejich koncerty mezi tím několikrát a opravdu udělali kus práce, udělali krok dopředu a myslím si, že i to bude, a oni mají tím také zvítězili početnou fanouškovskou základnu, takže si myslím, že to tam taky rozparáděj. Kryonik nevím, o těch moc zpráv nemám, ale myslím si, že taky pár festivalů objeli a že se jejich písničky taky hrajou a že se chytli samozřejmě. Takže my se dostaneme k poslední soutěžní kapele, ta je z Chumce nad Cidlinou, říká si Alchymie a je to takový pěkný akustický rock, takže si myslím, že úplně poslední žánrová kostička do ty žánrové mozaiky. Nežijeme ve filmech a všichni svoje role známe. Občas jsou tvrdý jak kámen, ale i skály se drulí, i skály se drulí. Tak jíchej, nejsme jeden zjela prach, nejsme jeden zjela prach. Tak jíchej, nejsme jeden zjela prach, nejsme jeden zjela prach. Žijeme ve filmech, čas neúprostně běží. Jeden den svěží, pak vše rozdýchává stěží. Pak vše rozdýchává stěží. Tak dýchej, nejspí den z těla prach, nejspí den z těla prach. Tak dýchej, nejspědem zjela prach, nejspědem zjela prach. Nežijeme ve filmech, i když bychom chtěli. Nežijeme ve filmech a v příbězích, co jsou předem vymyšlený. Nežijeme ve filmech, tak máme každý svou vlastní roli. Tak dýchej, nejspěden zjela prach, nejspěden zjela prach. Tak dýchej, nejspěden zjela prach, nejspěden zjela prach. Takže dohrála nám Alchymie, poslední ze soutěží kapela, my si se Zdeňkem trochu prohodíme role. Prosím tě, Zdeňku, ty jsi nestor pro mě TPCA Beat Festivalu, co tě u toho drží každý rok se věnovat začínajícím kapelám? Je vidět, že jsi mluvčí, nejenom tiskový. No, já jsem ten festival vymyslel kdysi, protože u vás pracoval, myslím si, ještě pamatuješ, Vadim Petrov, což byla taková hudební postava, že jeho otec je taky význačný hudební skladatel. A my jsme spolu byli v Japonsku, protože vaše firma nás vzala jako novináře do Japonska. A on říkal, já bych chtěl vymyslet nějaký festival, ale ne takový, jaký jsou tady stovky, prostě aby to bylo nějaký jiný. No. Takže já jsem opak přinesl dva koncepty, z nichž jeden byl, že by se ty kapely utkávaly v průběhu roku u nás v Kulturáku a postupová soutěž. A to říkal, že na vás je, nebo že na tu automobilku je to moc jakoby zdlouhavý a náročný a tak dále. A přiklonili jsme se, no on se přiklonil jako tehdejší šéf nějaký ty sekce, v kterých já jsou vás nikdy nevyznám, tak se přiklonil k tomuhletu sižetu. No a mě to samozřejmě baví, že jo, protože přelet o koňských kapelách si myslím, že jakž takž mám, ale samozřejmě neznám dál už, takže člověk pak musí nutí o to pátrat, hledat, jo, a já se vždycky snažím. Já myslím, že to řekl, že ty kapely vlastně jsem oslovil já, že jo, ty, který jako tam soutěžej.
A já se vždycky snažím, aby ten fanoušek, který tam přijde, tak aby tam prostě od 12 do večera neměl furt třeba jeden metal za druhý nebo jednu alternativu, že se z toho jako nakonec zbláznil, takže myslím, že ten, kdo teď poslouchal, tak slyšel, že to bude opravdu pestrý, jakože si tam najde, jak ten power metal, jak jsme říkali, s těma namalovenými tvářema, a tak alternativu, teď tam byl ten folk rock, nebo takový ten akustický rock, byl tam, bude tam i třeba ty nový hrábě, tady se prezentovali spíš připali takový Čechomora, oni hrajou i takový jetrotalovský rock, takže myslím si, že každý si přijde na svý. A kromě toho tam budou pak vlastně ty kapely, o kterých jsme mluvili, že jo, Kryonik, Bastila jako vítězové loňského ročníku, a pak samozřejmě ty VIP kapely, takže Kašpárek samozřejmě, to je bomba, že jo, a o Mňáze už jsme mluvili, tam není co dodávat. Takže já nevím, jestli ti můžu poděkovat, že si přijal mé pozvání. No já děkuji za pozvání, byla to příjemná hodinka. Že to bylo i, že to teda, omlouváme se posluchačům, že to nebylo v to pondělí, ale ten státní svátek to naboural úplně všechno, takže jsme se sešli v úterý, pokud nás posloucháte další pondělí, tak prosím vás, na Ostrov už nechoďte, festival už byl. Já doufám, že příště zpropagujeme zase další festival, který bude taky na Kvochově Kolínu a který se koná 1. srpna, ale to bude až dál. A my se s vámi rozloučíme kapelou, nebo spíš takovým projektem, který jsme tady dneska několikrát zmínili, a jehož kořeny sahají taky do Kolína, protože u jeho zrodu stál David Dvořák, což byl kdysi ředitel, nejmladší ředitel vůbec v republice Kolínského městského divadla, a který psal ty texty, a to je Kašpárek v rohlíku. Ha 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 ha.
Hejdukova hudební hodinka. Pravidelné živé setkání novináře a fotografa Zdenka Hejduka s muzikanty regionu a jejich projekty. Každé pondělí od 18 hodin, jednou premiéra, podruhé repríza.